chcete mi navykládat, že se z obyčejného taxikáře mafiánský vymahač stane jen tak náhodou, jo? Tehdy mi to tak nepřipadlo. To, že jsem parkoval zrovna na té ulici a dával si čouda, zrovna když spoza rohu vyběhli Pauli ze Samem, to byla náhoda? Jakoby někdo nad náma držel. No, když vám to v noci pomůže usnout, klidně nad tím takhle uvažujte. Byla tohle klika. Ve městě, který se vás snaží odrbat od chvíle, co v přístavu vystoupíte z lodi, se jeden den dřete od rána do večera a hned ten další si pichujete kapsy salír jeho špinavejma prachama a nám ostatním to dáváte sežerat. Jo, ale tak to nebylo. Tenkrát to nebyl Salieri, kdo město ovládal. Za každý doláč, co Salieri vydělal, jich měl Don Morello 10. Uplácel policajty, politiky, soudce. Koho neuplatil, toho vystrašil tak, že se koukal jinam. Máte pravdu, že z něj celé město bylo podělaný. Říká vám něco jméno Joey Crackers? Jasně, píše se o něm v Morellově spise. Boxer, ne? Jo, přesně tak. Co já vím, tak tenhle Joey jel jednoho rána do tělocvičny. Nejspíš snil o tom, jak vyhraje šampionský pás. Zatraceně! Hovado! To za tím volantem chrápeš? Koukni na to! Ech, ježišmarja, Donne Morello, netušil jsem, že jste to vy. Znáš někoho dalšího, kdo v téhle čtvrti jezdí v takhle vzácném dovozu? Ne. A omlouvám se. Jel jsem vážně pomalu. Chceš říct, že jsem to zavinil? Ne, to ne, pane. Jen jsem ještě nikdy žádnou nehodu neměl. Oprava. Mně vyjde na spoustu peněz. To potřebovat nebudete, pane. Kola jsou v pořádku. Jen je pomačkaná maska. Mám bratrance, co by... Oh! Někdo vás krmí pohádkama. Podle informátora si Morello přišel na slušný balík pokaždý, když si Cracker stoupnul do ringu. To je pravda. Ale i tak Morello rozmlátil tomu chudákovi hlavu na sračky. Přímo na ulici. To nedává smysl. Třeba už Don věděl, že to s Joeyou kariérou jde z kopce. Možná potřeboval někoho vyděsit, aby platil, kdo ví. Don Salieri vždycky tvrdil, že když je Morello nasraný, není schopný normálně uvažovat. Co nějaký další konflikty s Morellovýma lidma? Zpočátku nic moc. Prvních pár let byl docela klid. Nějaký potyčky s lidma, co nám lezli do zelí, ale jinak to byla jenom obvyklá rutina. Distribuce chlastu, poskytování ochrany a vybírání příspěvků, druhořadý kšefty. Ale nebudu vám lhát. Většinou jsme si k tomu i docela užili. Tome, díky, že jsi dorazil tak rychle. Jo, to je jasný, šéfe. Co potřebujete? Víš, že se to pojede závod. No jasně, Pauli a Sam si vsadili na místní. Mikey Dunn. Přesně tak. Je to hodnej kluk, ale tak trochu renař a z penězi to moc neumí. Před několika lety mě Mikey požádal o malou půjčku. Potřeboval nové pneumatiky, aby mohl dál závodit v lomu. Já mám rychlá auta rád a docela mě to bavilo. Ale ukázalo se... že Mikey byl skvělou investicí, ten kluk neprohraje, i kdyby to na trati odchodil. Nakonec těch plechovek přesedal do závodňáku a já se na něj tu a tam začal sázet. Za chvíli jsem měl svoje peníze zpět a ještě něco navíc. Jo, sám říkal, že je těžko poražit. To byl. Ve městě už žádnou konkurenci nemá. Ale Ralf tvrdí, že se do závodu přihlásil nějaký Evropan s autákem, co našemu chlapci zmizí v nedohlednu.
A co je v sázce? Hodně peněz, ale nejenom našich. Spousta lidí z okolí za mnou chodí pro finanční radu. Všichni se na toho kluka vsadili. Jestli prohraje, bude to pro všechny další černý čtvrtek. Teda s výjimkou Morela. Myslíte, že pro něj dělá? Tím jsem si jistý. A chcete mu něco provést? Nejde ho najít. Morelo ho zašívá někde v bezpečí. Krom toho, kdyby teď zmizel, tak by to našim sázkám nepomohlo. Všichni by nadávali, že je závod cinknutý. Co jeho auťák? To je přesně ono, Tome. Ralf se z nás hlídačem tratí. V noci tam zajedeš, káru Evropana si vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ji poupraví a vrátíš ji. To by neměl být problém, šéf. Sáro, dones mi prosím pití, až budeš mít chvilku. Jasný. Dá ti tatík na závod volno? Děláte si legraci. Přijde mi, že balíme celý bar a bereme ho na ochozi. Koukni na toho pindoura. Kde jsi včera večer byl? Byl jsem s tebou. Jen běž, Tome. Já si s tím pitomcem poradím. Pauli, vždyť tě včera vezl domů. Ah, bože můj. To ale byla noc. Možná pro tebe, ale pro ty holky. No tě. Buona sera, Tommy. Allora sono cinque, sei insieme. Čau, Tome, čeká tě velký den, co? Už jsi ten závod někdy viděl? To přece viděl každej. Salieri si od Morela nenechá překazit vítěznou šňůru, ne? To ne, pane, musí mu dát jasnou zprávu. Takže, v noci si ten auťák na okruhu vypůjčíme. Kámoš Bobby tam hlídá a za pár drobných ti ukáže, kde stojí a pak se bude dívat jinam, až budeš startovat. Bobby se mi líbí už teď. Jasný. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. On ji, víš, trochu poladí, ať je ten závod zítra zajímavější. Pak tu káru odvezu zpátky, aby se Bobby mohl přestat dívat jinam. Ale musíš rychle. Bobby mu končí šichta v 2:30 a ten další je debil. Ahoj. Kdyby svoje auta potřeboval uložit někde, kde je nemá kdo vzít, klidně je hoď do garáže. Karlo ji konečně vyklidil. Díky, to je dobrý vědět. Ty jsi Bobby? Jo, do garáže můžeme ve tvým autě. Je tam pusto. Kdo je Ralfův kámoš, je i můj kámoš. Jestli máš prachy, prosím. Ráno sem všichni naběhnou. Celý město. Pronesou dovnitř kořalku a pak se začnou rvát. Strašný. Ale no tak. Znáš lepší místo, kde si tenhle víkend nabrknout nějakou paničku? Ani mi nemluv. Já tu zažil věcí.
tak jsme tady. Tady ji máš. Karozela C Series 1929. Nejlepší ve svý třídě. Škoda, že ji musíš zprasit. Jestli tohle uvidějí policajti, tak se budou vyptávat. To rozhodně, když tě vidějí. Zkus si dovíz v jednom kuse, jo? Takže od Bertoneho musím být zpátky v půl druhý, než nastoupí ten druhý? Jo, je to debil. Slyšel jsem. Tommy Angel. Lukas Berton. No, není to prostě nádher? Nemáme moc času. Jo, já se s tím poradím. Vydrž. Ahoj, krásko. Tak fajn, hotovo. Díky, Lukasi. Teď musím zpátky, než to někdo zmerčí. Tak hlavně s citem. Bude trochu divoká. Hele, řekni panu Salierimu, že se mnou může kdykoliv počítat. Dělám pro spoustu lidí, ale s váma vždycky vím, na čem jsem. Šlohnutý i únikový. Káry za slušnou cenu. Teď ještě, aby ten Salieriho chlap zítra vyhrál. Pro dobro nás všech. Jasně. Tak jeď opatrně.
od Lost Heaven soukromý závodiště. Najděte ho, prosím. Tak jsi zpátky, díky bohu. Hotovo. Je z ní slušná rachotina. Fajn, tak padáme pryč. Zítra máme velký den. Sám vylezl z hajzlu a já se modlil, aby u sebe měl kvér. Nebyl jsem si jistý, jestli nám barman dá, co dluží. A jeho dva synové se stahovali ke mně. Slyšel jsem, jak praskají klouby. Oba měli přes 2 metry a ramena jako hovado. A čím jsi ozbrojený? Svým pérem. Přesně tak! Tenhle magor vylez z hajzlu a začal normálně chcát všude kolem. Tak? A to jako nemohl fízlit? Ne. Občas se jim prostě stačí předvíst jako blázen. Tome, můžeš na okamžik? Jasně, Franku. Máme tu malý problém. Je šéf v pořádku? No ano, nic takového, ale Mikey Dunn, náš závodník. Včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi. Zlomili mu ruku i čelist. Musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Franku, já... Tome, závod odstartuje za 30 minut. Teď není čas na žádné diskuse. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morela. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. Jo. Dobře, Franku. Výborně. Ralf už má auták nachystaný. Tak si pospěš na okruh. Až z Evropy k nám dorazila velká hvězda. Martin Lichtenberg si odskočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. A máme tu zprávy přímo z Roštu. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho... Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Závodníci se řadí na startu. Všichni jsou nachystaní. Popředu, avšak mechanici boxek nedrží na přední. Lichtenberg má potíže. S jeho vozem není něco podrážené. Do hajzlu! Kriste, pane! Co to je? Převádí agresivní jízdu. Ještě
někdo další. Tommy Angelo na prvním místě, ale udrží ho do cíle. Závodníci se vrhají do druhého kola. Několik vozů si vytvořilo slušný náskok. Henderson a Garcia na druhém a třetím místě. Oba čekají na chybu Angela. Angelo je stále ve vedení. Dokáže ho udržet? Tohle je velmi těsná bitva o vedení. Závod zdaleka není u konce. Je víc než dobrá náhrada. Taylor, Anderson, Angelo. Všichni mají šanci, protože pořád je o co hrát. Vedoucí závodníci vyjíždějí do posledního kola. To nevidět bude po všem, přátelé. Dokáže někdo dojet vedoucího Tommyho Angela? Dnes tu máme zvýtečný závod. Závodníci předvádějí strhující podívanou. Konec celý závod skutečně otevřel. Každý cítí šanci na vítězství. Nováček Tommy Angelo je stále ve vedení. Tady je náš vítěz. Ahoj, Tome. Chtěl jsem ti poděkovat, že se z toho zhostil. Vsadil jsem na ten závod půlroční nájem. Nebejt tebe, byl by ze mě bezdomovec. Jenom jsem plnil do novo přání, Lukasi. No, každopádně se ti odvděčím. Stav se za mnou někdy v servisu. Možná splaším něco, co by ti mohlo vyníst pár babek. Jasně, díky. Já věděl, že nás nesklameš. Dnes se nám vydělal spoustu peněz a Morello teď bude na ulici týdny sbírat drobáky. Co ten Evropan? Ten už má teď nejspíš betonové obutí. Tady. Vydělal ses do posledního dolaru. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chlasta kurvy. Co? Ne, ale... Možná koupím něco hezkýho mámě. Hodnej kluk. A teď se běž napít.
Gratuluju, hrdino. Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže pití platíš ty. Tak, teď se můžeš nechat fotit. Díky. A hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spytej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. Pauli a vaši kámoši mi vypili už půlku baru. Už si ho našel? Tak na viděnou zase za rok, přátelé. Areál bude otevřen do 6. Po vyzvání prosím opusťte prostory. Tobě to šlo tak snadno, Tome. Když tu před 20 lety začínali, většina z závodníků ani nedojela do cíle. Všechno je to v motoru, Ralfe, a jen určuju, kudy jet. Hele, neviděl jsi Paulího? Viděl. Říkal, že má hlad nebo co. Jasně. Tak si to užij. To víš, že jo, Tome. Díky. Tahle výhra znamená pro mou dceru další rok na škole, Tome. Pro rodinu Koletů cokoliv. Jo, tak si to užij. Ale postarej se o Paulího, než nadělá ostudu sobě i rodině. Nerad bych, aby tenhle ten šéfovi zhořkl. Nic se neboj, Franku. Najdu ho. Policie mě požádala, abych vám připomněl, že prodej a konzumace alkoholu je přísně zakázána. Porušení zákazu bude trestáno zatčením. Děkuji. Skvělej závod, šampion. Naposled, co jsi takhle řezal zatáčky, jsi měl bouchačku u hlavy. Jako kdyby to dneska bylo jiný. Dokud je naše čtvrť v balíku, tak si v bezpečí. Hele, viděl jsi Paulího? Je na mor. Skvělá jízda, Tome. Už chodí jenom bokem. Jo, slyšel jsi. Kráva dělá bú a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale támhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Tak fajn. Tak pojď, šampion. To se ti vážně povedlo, Tome, celý to závodění. Měl jsem pravdu, když jsem tě našel. Víš, co jsem říkal? Co jsi říkal, Pauli? Říkal jsem, tenhle chlap umí řídit, Donne Salieri. Tohle je chlap, co umí řídit. A teď jsme tady. Jsme tady a tak to prostě je. Ty mě zahanbuješ, Tome. Podívej se na sebe. Dítě sebe závodník. Všichni máme svoje... Vedeš si dobře, co jsi přišel do rodiny. Ale víš, proč to máš tak jednoduchý? Protože tě já se samým chráníme. Takhle je to? Nemáš tušení, jaký to je. Když si tě dom zavolá, začnou se ti honit hlavou věci. Co je pro věc za svinstva, Tome?
Všichni jsme v tom společně. Když mi Don o něco řekne, udělám to. Stejně jako ty. Ty jsi jako já. Nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Odejď domů za... Za kým on to vlastně kurva chodí? Pauli, jsi na sračky. Radši už drž zobák pro svoje vlastní dobro. Jo, máš pravdu. Máš pravdu. Tome, chci nějakou buchtu. No, tak s tím ti dneska nepomůžu. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě do Blue Tropics. Já ti nevím. Měl bych tě vzít domů. Na most. Vezmi to přes most na ostrov. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě za těma fešandama. Já ti ani nevím. Domů by to bylo rozumnější. Jo, teď se mi to líbí. Měl bys ty paničky vidět, Tome. To radši nechám na tobě, Pauli. Cože? Ty jsi mě odvezl domů? Možná to je dobrý nápad. Jo, ty se asi... Sladký sny, tvrdáku. Já asi... Není mi moc dobře.